Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Nanook a já vás vítám u ukázkového videa ze hry Sword the Court. Všichni určitě známe takové ty hry, kde jsme panovník a nějakým způsobem máme spravovat svoje panství. Je to třeba Reigns na Steamu, nebo určitě nějaké další hry, třeba já nevím, na internetu, nějaké onlineovky. A máme tuhle tu hru, která je něco mezi tím. Tahle ta hra v podstatě vznikala jako onlineovka. Nicméně teďka už je normálně k dispozici ke stažení, protože proběhla nebo prošla nějakými updaty. A je k dispozici ke stažení zdarma, já dám do popisku videa odkaz, kde si tuhle tu hru můžete stáhnout, pokud se vám bude líbit. A je vyvíjena v podstatě tady těma třema lidma, takže určitě palec nahoru pro všechny tři, protože je fakt výborná, mě hrozně moc baví. Rovnou si to ukážeme, dáme New Game, jsme King. Tak. Princip tady téhleté hry je v podstatě to, že vám odtíkávají dny, chodí za váma nějací lidičkové nebo nějaké potvůrky, protože tahle ta hra je docela těžce stylizovaná ve fantasy světě. A vy buď odsouhlasíte, anebo zamítnete to, co vám přednesou. Takže teďka tady za náma přišla naše poradkyně. Můj pane, pomůžu ti vládnout nad svým královstvím, ale budeš muset dělat velice těžká rozhodnutí. Prostě říkej ano nebo ne, chápeš to? Jasně, tomu rozumíme. Tak, výborně, už to teďka zvládáš celkem fajn, já si myslím, že to zvládáme výborně, tak odklikneme to spacem. Naše město je stále velice malé, ale rozhodně má potenciál se rozrůstat, takže jo, ještě jsem zapomněl zmínit, tahle ta hra bohužel nemá český překlad, jelikož, jak jsem říkal, nezávislí vývojáři, tři lidi, prostě je to jenom v angličtině, takže to určitě může některé z vás odradit. Nicméně já bych určitě doporučil si tuhle tu hru aspoň vyzkoušet, i když třeba úplně nebudete rozumět všemu, protože angličtina v této hře není za tolik těžká a určitě stojí za to, takže určitě doporučuji. Tak, možná jeden den budeme mít obrovské a takovéto bzučící metropolis a budeš pozván, aby ses přidal do koncilu korun. Takže to určitě chceme, do nějakého sjezdu, sněmu korun nebo něco takového. Budeme členi Iluminátu, že jo, protože pro sakra ne. Tak, teďka ale musíš se zabývat jenom tím, aby si udržel svoje lidičky šťastné a aby se ti rozrůstala populace, protože tady máme vlastně tři takovéhle ty měřáky, spokojenosti nebo něco takového, máme tady v podstatě tři komunity. První z nich jsou lidi, druhá z nich je štěstí a třetí z nich jsou prachy. Samozřejmě prachy vám přibývají, ubývají nejčastěji, protože každý vaše rozhodnutí vám buď peníze, no skoro každý vaše rozhodnutí bych měl říct, protože jsou tady rozhodnutí, které se neovlivňují peníze, ale většina těch rozhodnutí buď přidá, anebo peníze odebere. Většinou jich odebere sakra hodně, takže o peníze tady v této hře je docela vždycky nedostatek. V podstatě lidi vám přibývají vždycky, když držíte štěstí na nějaké rozumné hranice. To znamená, že lidi jsou taková další komodita, se kterou jakoby v vozovkách můžete obchodovat, my si to samozřejmě ukážeme. Potom, až nám přijde nějaká ta možnost a lidi vás až tak nebolí, protože ti vám dorostou. I když je to teda fakt jako uchylný a je to takový trošičku temná stránka tady téhle té hry, že prostě můžete, nevím, můžete odstřelit 10 lidí a dostat za to peníze a tak. A potom tady máme to štěstí. Štěstí je velice důležitá věc. Je to asi to nejdůležitější v téhle té hře a měli byste si dávat na štěstí opravdu velký pozor a snažit se ho vždycky co nejvíce navyšovat. Tak, to jsme si přečetli. Udělej svoje, nebo snaž se co nejvíc, Sire. Jasně, budeme se snažit co nejvíc a jsme Seira. Tak jo, tak jsme Seira. Proč ne? Přišel za náma jakýsi Winston. Hej, je slimákovský den. Máš pro mě nějaký dárek? Jasně, dáme mu dárek, proč sakra ne? Stojí to 5 peněz a dostaneme 2 štěstí. Jupí, jsi úplně skvělý, jasně, jsme skvělí, díky. To je přesně ono, to jsem chtěl slyšet. Tak, přišel za náma tady náš komorník. Můj pane, je tady nějaký pán ve foaje, takže v nějaké předsíni. A chtěl by se přidat ke tvojí stráži. Má na oku pásku, jakoby to. A no, jak mají piráti, že jo? A vypadá tak jako zvláštně. Co si myslíš, měli bychom naše štěstí zkusit tady s tímhletím cizincem? Uj, ale jo, proč sakra ne? Tak, přesně tak, více mečů nám pomůže, bude to určitě nějaký veterán, takže 100% bude mít spoustu zkušeností s bojem a bude to určitě super a určitě se nestane nic špatného, protože proč sakra? Tak, přesně nám je naše poradkyně, lidé z našeho města rozjeli petici na zabanování ananasů.
Proč sakra banovat ananasy? Proč je zakazovat? Ne, nebudem zakazovat ananasy. Mm-mm. Přesně tak, ananasy jsou dobré. Ne, vážně, já mám ananasy docela rád. Tak, sneaky girl, nějaká, ta sneaky slečna. Tak, chceš po mně, abych tady okradla nějaké bohaté a dala to tobě? No, vlastně já nebudu okrádat jenom bohaté, já okradu všechny, ale to je jedno. Ne, nechci, aby si okrádala všechny moje lidičky. Tak, vybíráš si cestu jakési morálky, že? Uvidíme se. Tak, nebudeme tady zlodějovat naše lidičky, protože prostě nechci. Tak, a teďka vidíte, že když držíte vlastně to štěstí na nějaké rozumné úrovni, tak vám přibudou vlastně lidičkové. Tady nám přibyly 3, což je určitě fajn. Tak. Ale tady Moldra. Tak, jmenuji se Molder. Jestli je tady něco, o čem by si chtěl vědět pravdu, a o čemkoliv, tak budeš chtít najmout mě. Tak ho najmem. Proč sakra ne? Stojí to 10 peněz, takže to není nic moc strašného. Tak, a Molder teďka půjde a něco pro nás bude vyšetřovat. Tak, není to reference na to? Na Molder, že jo, z Acta X? Já myslím, že jo. Chicken, bok bok. Tak, Chicken tady dělá bok bok. A pobíhá tady divokým způsobem. A tady se nás, jestli bychom ho měli zkusit chytit, to Chicken. To kuře. A vy můžete i klikat, koukám. Tak jo, tak kliknem na ne. Ne, nebudem to chytat. Bok bok bok. Kuře je v podstatě takový jako roztomilý, když tam tak pobíhá a rozhodli jsme se ho nechat na pokoji, takže jsme dostali jedno štěstí, což je super. Tak. Malý Timmy, já jsem malý Timmy, rád tě poznávám. Máš rád zmrzlinu? Jasně, že mám rád zmrzlinu. Yeah, me too, on taky, Ježíš Maria, to je super. Tak, Chester. To je trošku sun, ne? Chester, sakra. O, to je jedno. Chester je hladovej. Můžu sníst nějaký tvoje lidičky? Mám spoustu peněz, takže ti za tě můžu zaplatit zpátky. Za ty jejich životy, který sním. Jasně, lidi, jak jsem říkal, lidi nám budou přibývat, ale prachy jen tak nevydolujem z ničeho, takže určitě... Určitě můžeš zežrát tak 100 peněz. No Ježíš Maria, klidně se ještě otoč jednou pro nějaký lidičky. Není vůbec problém. Za 5 lidí 100 peněz? No kurňa, kdo vám to dá? Tak, čarodějka. Je tady spousta goblinů v nějakých těch nižších čtvrtích, těch jakoby těch nuznějších čtvrtích. Tak a čarodějka se nám nabízí, že za nějaké peníze je pro nás zabije, takže proč ne? Doufám, že to nebude moc peněz, není to moc peněz, je to 10 peněz a plus 4 ke štěstí, což je určitě fajn. Tak, čarodějka je tady teďka hrdinka, protože si lidé tady začínají povídat. O heroické, to je purple, takže to je fialová, takže si lidé povídají o heroické fialové čarodějce zabíjející gobliny v nuznějších čtvrtích. A stala se jakýmsi lidovým hrdinou, což je určitě super, dostali jsme ještě ke štěstí plus 5, takže to je úplně super. No a lidičky, které jsme ztratili, nám v podstatě teďka zase přibyly, takže to je úplně paráda. Ježíš Maria, my jsme skvělý král. Tak, obětovat lidi, to je přesně ho. Skelly, jsou to Acta X, tak Skelly, že jo, Skaliová. A Molder jako Molder, no tak kurňa. Do you find me humorous? Humerus je totiž, já jsem se o tom teďka dokonce s někým nedávno bavil. Humerus je vlastně kost v lidském těle. Nejsem si jistý přesně kde, možná někde v lebce nebo něco takového, ale je to kost v lidském těle, takže je to v podstatě takový ten americký vtípek jako pan, že jo? No, to je jedno, prostě je to hra ze slovíčky, takže do you find me humorous? A určitě ano. OK, plus 2 ke štěstí, super, har, yeah, je to velice dobrý vtípek, že jo? Jasně, je to velice dobrý vtípek, teďka jsme si to tady vysvětlili, v čem to přišlo strašně vtipné, rozhodně. Možná, tak jo. Tak, Winston, hej, myslíš, že by si mohl říct lidem, aby mi přestali říkat slimeball? Mně se to nelíbí a bolí to moje city. Jasně, řekneme jim to. Thanks boss, díky šépe. A dostali jsme plus 3 ke štěstí, super. Tak, tohle to je ten, kterýho jsme najmuli, tak má na oku pásku. Vypadá trošku divně, proč vlastně ne? A je to jakýsi generál naší armády. Říká nám. Blízké město se nás zeptalo, jestli bychom s nimi nevytvořili alianci. Mohli bychom je použít, jejich obyvatele, aby jsme vlastně zvýšili
řady našich vojáků. Proč sakra ne? Tak, plus 15 lidí, super. Výborně, více mečů pro nás. Paráda. Tak, bubáček, hihi. Tak, Monsieur Esprit. Takže nějaký Messie. Messie bubák. Hmp, you call this a castle? Tohle tomu říkáš hrad? No podle mě to je hrad, takže jo. ve skutečnosti to opravdu je hrad. Je to trik, tady tahleta otázka. No, bodejť by ne, tak dostali jsme jednak ke štěstí, to je super. Jo, v téhleté hře prostě tahleta hra se vás bude dost často snažit zmást trošku. Ne moc, jo, není těžká, ale bude se vás občas snažit trošku zmást a navést jakoby na to, abyste si sami naběhli, jo, což byl právě případ tady toho messiera bubáčka. A jako víte co, když už jednou na tu otázku špatně odpovíte, tak si to prostě zapamatujete a pak už dáte tu dobrou. Tak, malý Timmy, můžou moji přátelé přijít semka a hrát si? Jasně, že můžou, bude nějaký štěstí k nám, paráda, díky. Tak, štěstí lidičky, to je přesně to, co chceme. Tak, plus 10 k populaci, ještě plus 18 a plus 9 ke štěstí, no Ježíš Maria, nám se daří úplně magnificientně. Úplně úžasně. Magnificientně, to je anglicky a v češtině to myslím neexistuje, ale to je jedno. Tak, čarodějka. Mám kamarádku z čarodějské školy, která by se ráda přestěhovala do města. Mohla bych dostat pár peněz na to, abych jí pomohla se nastěhovat? Jasně, že můžeš. Plus 3 ke štěstí, plus 1 k obyvatelstvu a minus 3 k penězům. No tak kurňa, ještě aby ne. Díky, tohle to jí pomůže se usadit. Paráda. Tak, jak dlouho natáčíme vlastně? Chester. Nehodou jsem snědl nějaké lidičky rovnou. Můžu ti zaplatit zpátky penězma? Jasně, že můžeš. Teďka už se hold nedá nic dělat. 150 peněz, no tak kurňa. Tak, natáčíme celkem rozumně ještě. Díky za pochopení, jasný, v pohodě. Dokud si peš prachy, tak je to v klidu. Jet. Takže malej jety. Mamka říká, že se musím zeptat, že si musím říct o povolení, abych mohl na výpravy. Můžu teda? Prosím. Jasně, že můžeš. Běž a přines nám něco pěkného. Jupí, já jsem tak strašně excitovaný na to, abych se vydal něco objevovat. Excitovaný jako... Excitovaný jsou elektrony, ale on byl to, natěšený. Tak, sneaky girl. Guards, takže stráže, zabavili nějaké zlato, které jsem našla. Můžu ho mít zpátky? A našla si ho v cizích kapsách, takže ne, moje zlato. Ha! Necháváš si to, co? Ale já jsem to našla. No, tak to máš smůlu, to zlato je teďka moje, je koruny, je zabavené. Tak, Messie Mouton, Messie, co to je, Beránek, myslím? Messie Beránek. Dobrý den, Sire. Zase nám říkají Sejra. Proč nám říkají Sejra? hledáte někoho, kdo je zkušený v holičství na svůj dvůr? Proč sakra ne? Jasně. Tak, já se k tobě přidám, já jsem nejlepší z nejlepších. OK, proč vlastně ne? Třeba to k něčemu bude. Mimochodem teda, i když se to nezdá, tak v téhleté hře vlastně, když vy odmítnete nějaké lidičky, tak opravdu o ně přijdete, oni v té hře potom už nebudou, jo? Takže kdybych já teďka toho tady Messiera Beránka kdybych ho odmítl, ano, opravdu jsem pán se vším všudy, tak kdybych ho odmítl, tak už sem nebude chodit a nebude mi dávat nějaké nabídky od sebe, takže opravdu... Ty rozhodnutí, i když se to nezdá, tak mají dopad na ten průběh té hry. Tak, generál armády, město, se kterým jsme vytvořili alianci, je v potížích, nebo má problémy. Měli bychom jim poslat vojáky, aby jim pomohli? Jasně. O lidi přijít můžem a určitě to posílí naše dobré vztahy. Tak, samozřejmě, slíbili jsme jim, že budeme chránit, takže určitě ano. Tak, space. A dál, tak, a je tady kovář. Já jsem kovář a chtěl bych si tady udělat obchod u tebe ve městě. Můžu zaplatit různými způsoby, nebo svými vlastními způsoby, akorát počkej, I can pay my own way, to znamená jako, že nebudu potřebovat žádnou investici do toho od tebe, že si to zaplatím sám ten obchod. Jo, takže on si to zaplatí sám a jediné, co potřebuje, je tady moje dovolení. Takže já říkám určitě ano, když po mně nebudeš nic chtít. Dostali jsme plus 2 ke štěstí, plus 3 k lidičkům. Haha, super! Ukážu ti svoje úžasné zkušenosti v tom kovářství, jenom si počkej, OK, tak jo. Tak já si počkám.
Náš král vypadá trošku sfetovaně. Tak jako letargicky strašně, no tam prostě sedí a čučí a nic nedělá. Jester, tak přišel za náma Jester, což je náš tady šašek dvorní. Oho, můžu si počít nějaké zlato na nové žonglovací balónky, jasně, že můžeš. Kolik to bude? 10 zlata a 5 štěstí, no tak kurňa, kdo by to nevzal tady tenhle ten obchod. Oho, super, velice dobré, tak jo. To je určitě velice dobré. A přišel za náma ďáblík, Georgie. Byl by si nakloněn až nějakému tady uzavření obchodu? Bab, nevím co je, asi nějaký borče. Určitě velký fakt hustý borec, takže byl by si nakloněn vytvoření nějaké dohody, fakt velký hustý borče. Vyměním duše tvých lidí za nějaké moje zlato. Co tomu říkáš? Tak já nevím. No tak říkali jsme, že lidi jsou jako nahraditelní, že jo? Ale zlato, že se blbě získává a určitě se bude hodit, když ho budeme mít hodně. Tak jo. Dobře, tak vyměníme lidi. A to vyměnili jsme i štěstí. Sakra práce, tak to není dobré. Haha. Jo, kámo, to je přesně to, o čem mluvím. Kurňa, tak... To štěstí se mi úplně nelíbilo, ale... OK. Skelly. Tak, co pak se našel Skellyova? Máš před sebou... Ne, počkej. Jo, že máš vlastně kostru svoji vlastní, víš to? Nemyslíš si, že je to zvláštní, že to nemůžeš vidět? No, já se nemyslím, že to je zvláštní, když na tom má maso. Nemyslíš si, že je cokoliv zvláštní, že jo? No, jako ne, já prostě když mám na sobě maso, tak nemůžu vidět svoji kostru a maso a kůži, pochopitelně a tak. Tak přišli jsme jenom o 3 štěstí, to není tak hrozné. A o populaci 22, tak to nás až tak netrápí, přibylo nám zase skoro 200 peněz, takže to se určitě hodí. Tak, generál, chytili jsme nějaké lidičky na battlefieldu, takže na nějakém bitevním poli. Měli bychom je přivést sem a dát je do práce? Jasně, pro sakra ne. Tak, plus 8 lidí, paráda. Hnedka je přivedeme tady do města a necháme zapřáhnout někde. Tak, zase nám přišel Monsieur Bubáček. A opět stejná otázka, takže ano, říkám tomu opravdu tomu říkám hrad. Výborně. Chtěl jsem tě přechytračit, ale nepřechytračil, protože já jsem přechytračil tebe. Jo, to dává smysl. Tak, Mulder, jsi připraven na pravdu? Mimozemšťané tady přistáli. A jsou teďka v našem městě. Myslíš si, že jsme v bezpečí? No, vzhledem k tomu, že se nic moc extra špatného zatím neděje, tak si myslím, že jo. Já si myslím taky. Proč by nám chtěli ublížit? Dobrý, dostali jsme nějaký štěstí a nějaký lidičky, asi ty mimozemštěny, kteří se u nás usídlili. Paráda. Tak jo. Tak, přišel za náma Messie Beránek. Dobrý demand for my services, jo. Lidé chtějí hrozně moc, jakoby, to stříhání od něj. Ty jeho služby. A ptá se nás, jestli má naše svolení ke zvýšení svých cen. Jasně, že máš. Když je ta poptávka vysoká, tak si to klidně zvýšit můžeš. Merci, děkuji. Asociace holičů. Ti mnohokrát děkuji, Ježišmarja. On mi tady poděkoval asi 158krát a půlkrát. Dostali jsme k tomu štěstí a prachy, což je taky super, to se přesně hodí. A přišel za námi Yeti. I would like some money, please. Chtěl bych nějaké, nebo co to je? Je to paní nebo pán? Tak ten malý Yeti mluvil o nějaké mamince svojí, tak tohle to bude třeba ta jeho maminka, takže chtěla bych nějaké peníze, prosím. No a na co by je chtěla? Sakra, tak já nevím. Ale peněz máme dost. Já jsem vždycky dával ne, když mi tady tahle ta přišla. Tak já jí dám teďka jo. Tak na. 100 peněz a 3 happiness. Dobrý, no tak není to moc, ale štěstí se musí udržovat. Tak jo, díky za ty peníze, dobrý sire. Tohle to jsou dobré peníze. Běda ti přijít znova. Tak. Ti lidé, které jsme vlastně zajali na tom bojišti, tak teďka jakoby naši pracanti, tak zvýšili naši rychlost staveb a tedy také zvedli vlastně náš příjem z daní. Takže jsme dostali peníze navíc, což je super. Takže to bylo dobré rozhodnutí. A nakonec jsme přišli jenom o 30 peněz dneska a zvedli jsme štěstí o hodně. Což je určitě super. Tak. Jester. Chtěl bych udělat nějakou show.
Můžu mít na to nějaké peníze, no tak když mě nezrujnuješ úplně, tak můžeš. 50 je v pohodě. O, velice, velice dobré. Tak jo, myslím si, že ta show nám zvedne hodně štěstí u lidí. Tak, takže je to dobrá investice. Komorník. Ten pán, kterého si najal dříve, utekl. Měli bychom, nebo ne utekl, ale zmizel. Takže možná se mu něco stalo jenom. Měli bychom vyslat nějakou partu na jeho hledání, jasně, proč sakra ne. Musíme ho najít za každou cenu. Tak počkej, tak parta je jeden člověk? Dobře, no tak jo, no. Tak jo, dobrý. Přišla za námi tady naše poradkyně, takže. Stavitelé si přejí postavit více domů ve městě, ale chtějí za to peníze, aby mohli stavět rychleji. No dobře, dobře, ale bude to teda, no, 100 peněz ještě se dá. Tak, dá jim ty peníze hnedka, paráda, a hnedka se dají do práce ti stavitelé. Tak, Lil Feng, malý zoubek. Ahoj příteli, chtěl by si se podívat do mého magického vampírského krystalu? Tak, tohle to je prostě náhodný, buď vám vyvěští ze své krystalové koule prostě dobrou budoucnost a dostanete štěstí a prachy, anebo špatnou a vy nedostanete nic. V podstatě o něco přijdete, myslím si, že o štěstí a možná i o peníze nějaké. Takže... Ale jo, budem gamblit, dáme jo. A výborně, bylo toto správné, tak. Vidím slávu a bohatství pro tebe. Tak jo, tak díky. Dostali jsme 50 peněz a nějaký štěstí ještě k tomu, což je úplně super. Tak já si myslím, že za chvíli bude tak akorát čas, aby jsme to video utnuli. Já si myslím, že už teďka by byl tak akorát čas, ale ještě si pokecáme s někým. Tak, Sultán, mám pro tebe nabídku k obchodu a myslím si, že by to tobě a tvému městečku mohlo pomoci, takže máš zájem? Já myslím, že máme zájem, proč sakra ne? Aha! Za chvíli ti přinesu detaily té nabídky, tak jo. Tak mi přines detaily, odehráme ještě jeden den. Teďka jsme odehráli den 7. No, přišli jsme na celkem hodně peněz, chtělo by to zase nějakou nabídečku, třeba zase vyměnit nějaké lidičky za peníze, to by bylo určitě fajn. Třeba Chester by se mohl zase zastavit. A přišel za námi Messie Beránek, tak měšťané zdaleka chodí semka do našeho města, aby navštívili můj holický obchod. Chtěl by si také nějak ostříhat syre? A je to zadarmo, takže když je to zadarmo, tak to určitě berem. Protože věci zadarmo jsou super, že jo? Tak. Samozřejmě, že by si chtěl a vypadáš úplně skvěle. Tak, díky Beránku, nám se vzhled vůbec nezměnil, ale to nevadí. Tak, malý Timmy, a můžu dostat nějaký penízky, nějakou zlatou penízku, tak si vem zlatou penízku. A je to jedna mince za 3 štěstí, no tak děláte si srandu, když to je obchod jako prase, tak to samozřejmě, že to musíme takhle vzít. Tak. Bubeník, bum bum badum dum dum bum bum buš. Já nechci buše, strčte si buše někam, buše stačilo, tak. Ano, máš rád můj rytmus, kámo, co? Jasně. Tak, plus 3 štěstí, já úplně jsem tady to, teďka v zóně a jenom bubnu a bubnu, ale dostali jsme 3 štěstí jen tak za nic, což je určitě fajn. Tak, a přišel za náma kouzelník. Prej tady jenom prochází a myslel si, že bychom si rádi zkusili nějaký kouzla jeho, tak mohlo by se stát cokoliv a je to zase takový jako náhoda, že buď se to povede, anebo se to nepovede a podle toho nám budou výsledky. Tak hele, povedlo se nám to u vampíra, tak si když tak ukážeme, jak to vypadá, když se něco nepovede, už vlastně ne. O, ono se to zase povedlo jak na svíňu, no tak to je hrozný, no plus 5 ke štěstí, plus 20 k lidičkám a plus 100 k penězům. Zajímavé vypadá to, že to pro tebe dopadlo, dobře. No jo, no, tak co mám dělat, no, tak když ji tak nedáš, tak já si to vezmu, no, ty věci, co jsme dal, tak. Měšťané říkají, že tam kolem pobíhá nějaká opice v našem městě a hází po nich věci, takže asi víme, co po nich hází, že jo, ale dobrý. Měli bychom na ní vystavit nějakou odměnu, na tu opici, no proč vlastně ne? Jeny tam hodíme. Plus 1 ke štěstí, minus 30 ke zlatu, ale oni nezabijí tu opici, jenom že se jí budou snažit chytit. Tak proč vlastně ne? Dobrý! Výborně, ještě se nám tady ukázalo, jak dopadla ta show toho našeho klauna. A dopadla úplně skvěle, jeho show byla skvělá a
všechny jakoby hodila do dobré nálady. Tak jo, super, takže odehráli jsme den 8, já jsem říkal, že po dní 8 to utnem, což se taky stane. Já doufám, dámy a pánové, že se vám tato hra líbí. Pokud se vám líbí, určitě doporučuji stáhnout, je zadarmo, nemusíte za ní nic zaplatit a užijete si u ní spoustu srandy. No a samozřejmě, pokud se vám líbilo i toto video, tak určitě ocením, když se zapíšete do historie tohoto kanálu komentářem, lajkem, nedej bože sdílením a pokud jste tak ještě neučinili, tak určitě i subscribem. A u dalšího videa se na vás budu těšit, takže zatím čus.